Vážení diváci, nacházíme se uprostřed přírody spolu s doktorem Petrem Pazděhorou, vedoucím lékařem odboru epidemiologie Krajské hygienické stanice v Plzni. S ním a s jeho spolupracovníky bychom se dnes rádi zabývali problematikou přenosu infekcí prostřednictvím členovců. Pane doktore, která onemocnění mohou členovci přenášet? Kteří členovci se na tomto přenosu mohou účastnit a kde v přírodě se nejčastěji můžeme setkat se zdrojem infekce? Z hlediska celosvětového jsou nejčastějšími přenašeči infekcí komáři. U nás se k ním mohou předávat i některé druhy much, roztočů a v dnešním pořadu se chceme zaměřit především na problematiku infekcí přenášených klíšťaty. Klíšťata i v našich podmínkách přenášejí především dvě onemocnění. Je to klíšťová encefalitída, klíšťový zánět mozku a lymská borelioza. Pro zajímavost, pro doplnění, abychom viděli, že tato onemocnění nejsou zas tak úplně výjimečná, několik čísel. Na klíšťovou encefalitídu ročně v českých zemích onemocní několik stovek osob, na lymskou boreliozu je to již několik tisíc osob. S přenosem těchto infekcí se můžeme setkat v lokalitách podobných této. Pane doktore Ledvinko, řekněte divákům, co tady provádíte za techniku a k čemu vám slouží tento kus látky? Tady provádíme takzvané vlajkování klíšťat, to znamená odchyt klíšťat, které přijdou do laboratoře na vyšetření. Tady zrovna jsme chytli samičku klíštěte, čili dáme do zkumavky. A zítra ji odezdáme do parazitologické laboratoře. Už je tam. Tady máme zkumavku, která má v sobě jednak teda suchý list trávy, jednak normální list trávy, aby klíšťata měly přirozenou vlhkost, aby nám do zítřka nechcípli. A proč vlastně se pohybujete takhle při zemi? Většina lidí se domnívá, nebo teda ne většina lidí, ale často se lidi domnívají, že klíšťata padají na lidi ze stromů. Čili toto není pravda, klíšťata se drží pokud možno co nejblíže k zemi. Maximálně se uvádí tak do výšky 1 metru do spělci, ale čím blíž k zemi, tím je těch klíšťat, dá se říci, více. Nyní jsme na oddělení dezinfekce, dezinsekce a deratizace Krajské hygienické stanice v Plzni u pana doktora Ledvinky. Pane doktore, řekněte divákům, jaká jsou vývojová stádia klíštěte? Dospělá samička klíštěte, když se dostatečně naseje krve, tak odpadne z hostitele a zavrtá se někam do té hrabanky, do podrostu. Poté začne produkovat vajíčka. Samička je prakticky nepohyblivá a vajíčka se hromadí kolem ní. Těch vajíček je několik tisíc, udává se 2 až 5 tisíc, průměr je tedy zhruba těch 3 tisíc. Samička poté rychle odumírá. Z vajíček se po určité době líhnou larvy, které vypadají asi následujícím způsobem. Charakteristické pro ně je, že mají pouze 3 páry nohou. Tyto larvičky číhají dole na vegetaci, až kolem přijde vhodný hostitel. Jako hostitel slouží drobní myšovití hlodavci, ptáci, ještěrky, třeba i plazy. Na těchto hostitelích se larvičky nasají krve a opět odpadnou. Někde v té hrabance proběhne určité stádium klidu a poté se přemění na nymfu. Nymfa opět číhá na vegetaci, vypadá asi následujícím způsobem, má už 4 páry noh, to je rozdíl od larvy. Jakmile jde kolem nějaký vhodný hostitel, v tomto případě to bývají už větší zvířata, zajíc, ježek a podobně, tak nymfa se opět nasaje krve a zase odpadne. Po určité době se přemění na dospělého jedince, na to imágo, a opět číhá na vegetaci. Jako zdroje, jako hostitele, to znamená zdroj krve, slouží v tomto případě většinou už větší zvířata, srnci, zajíci, jeleni. A na těchto hostitelech se dospělci opět nasají krve a poté se třeba páří a poté samička klade znova vajíčka a tak se ten cyklus opakuje. Tady bych chtěl ještě zdůraznit, že na člověku mohou sát a také sají všechna tato vývojová stádia, která jsem tady uvedl, to znamená larvy,
nymfy i dospělá klíšťata, přičemž objektivně řečeno nejčastěji se na člověku nachází nymfy. Pane doktore, jak se mění počet klíšťat v přírodě během jednotlivých ročních období? Ano, tento počet vidíme na následujícím grafu, kdy na ose vodorovné jsou jednotlivé měsíce, počínaje březnem až do konce roku, a na svislé ose je počet klíšťat vyjádřený jak v procentech nebo v absolutním množství, na tom celkem nezáleží. Ten výskyt klíšťat začíná dle počasí v přírodě zhruba v polovině března nebo někdy až v dubnu, začátkem dubna. Prudce stoupá a dosahuje maxima v dubnu, květnu až červnu. Poté výskyt klíšťat v přírodě klesá a v červenci a srpnu je minimální. Na podzim tato křivka dosahuje druhého vrcholu, který ovšem je nižší než ten první vrchol, no a pak ke konci roku křivka opět klesá dolů. Ty klíšťata v červenci a srpnu, výskyt je zde nakreslen proto tak malý, že klíšťata ne, že by na té přírodě nebyly, ale jsou zalezlá a nejsou aktivní, protože je suché počasí, které není pro ně příznivé. Takže vliv vlhka nebo sucha ovlivní počet klíšťat v přírodě, jo? Ovlivní v tom smyslu, že pakliže je vlhké léto, tak tyto křivky nemusí probíhat takto tedy typicky. Ta křivka potom se tak jako mění na křivku jednovrcholovou. Je to závisí na té teplotě a následně vlhkosti. Ano, kdybyste byl tak laskav a ještě řekl divákům, jak to vypadá přímo u nás v kraji s výskytem v jednotlivých lokalitách. Ano, tak pokud se týče Západočeského kraje, máme zde tuto mapu, která nám ukazuje místa, kde jsme v průběhu let prováděli odchyt klíšťat, většinou teda necíleně, že jsme nesledovali jenom počet klíšťat, ale prováděli jsme tam různé odchyty, zkoušení účinnosti akaricidních přípravků, to znamená přípravků, které se dají použít v boji proti klíšťatům. Takže zde vidíme, že křížky, které zde znázorňují místa odchytu klíšťat, jsou dvojího typu. Pokud se týče těch červených křížků, to jsou místa, kde za 20 minut smyku jsme odchytali více než 80 nymf. Podstatné u toho je to, že tento maximální výskyt klíšťat začíná zhruba těsně nad Plzní, táhne se přes Plzeň jih, zabíhá a táhne se přes okres Klatovy a zřejmě tedy potom ještě do jeho českého kraje. A druhý takový pozorovný fakt je ten, že město Plzeň patří k nejvíce zaklíštěným místům v Západočeském kraji a možná i celé republiky, to nevím přesně, ale v Západočeském kraji určitě, kde na řadě míst nebo na několika míst, kde jsme byli, který ten počet klíšťat chycených za 20 minut dosahuje 130, 140 nymf za tu stanovenou časovou jednotku. Závěrem bychom, pane doktore, měli říci divákům, jak nejlépe klíště odstranit. A zda platí pravidlo rozšířené mezi veřejností, že je nejlépe točit klíště proti směru hodinových ručiček? Na vaši otázku odpovím asi tím způsobem, že bych si dovolil ukázat, jak vypadá ústní ústrojí klíštěte. To ústní ústrojí klíštěte je tvořeno takzvaným chobotkem a podstatné na něm je to, že tento chobotek je po všech stranách opatřen takovými zpětnými zoubky, které brání, aby se klíště samovolně uvolnilo z pokožky. Proto z pohledu klíštěta, z pohledu i člověka je tedy úplně jedno, jestli ho vytáčíte doprava nebo jestli ho vytáčíte doleva. K té části otázky, jestli je to správné vytáčet klíště, bych chtěl uvést asi toto. Klíště tímto způsobem vytočíte, pokud ještě není příliš zasáté. Pokud se klíště zase, to znamená maximálně po těch 5 hodin a víc, tak částečně ta okolní tkáň zduří a klíště tímto způsobem už se prakticky těžko dá jak si odstranit. V tom případě se doporučuje se zasátým klíštětem spíš jako jemně vyklad a snažit se ho tedy tímto způsobem odstranit. Ty metody, které doporučují namazat klíště sádlem nebo nějakým olejem, jsou víceméně správné, ovšem slouží jenom tedy k usmrcení klíštěte a když už je klíště hodně zasáté, tak už jak si sami nepřispívají příliš k tomu vlastnímu odstranění. Akorát je třeba ještě zdůraznit, že teda v každém případě by to místo mělo být překryto nějakým dezinfekčním jodovým preparátem. Běžně stačí třeba jodová tinktura nebo jodizol. Existují nějaká pravidla, jak se chránit proti klíšťatům v přírodě? Při pohybu v přírodě by člověk měl dodržovat především nespecifická opatření. Patří k nim především přiměřené oblečení, to znamená spíš používat dlouhé nohavice, mít na nohách ponožky,
pokud se pohybujeme tam, kde víme, že jsou i klíšťata, a zvlášť pokud víme, že jsou to klíšťata, která přenášejí jmenované infekce. Dostupné jsou i některé preparáty z řad repelentů. V současnosti nejčastěji doporučujeme Difusil H pro humánní použití a v případě prevence u zvířat je doporučován Difusil V, veterinární Difusil. Samozřejmostí by ovšem mělo být to, že po návštěvě přírody, po opuštění přírodních lokalit bychom se vždy měli prohlédnout a co nejdříve přisátá klíšťata odstranit, a to vždy za pomoci dezinfekčních prostředků. V předchozí části pořadu jsme si řekli o tom, kde se klíšťata vyskytují v naší přírodě a o nespecifické ochraně před nimi. Je dobré, že v současnosti máme k dispozici i specifickou ochranu. Očkování. V současnosti je to očkovací látka rakouská, která patří mezi nejlepší očkovací látky na světě. Tato očkovací látka se dává ve třech dávkách. Podává se nitrosvalově v rozmezí zhruba jednoho roku. Klíšťový zánět mozku se u postižených po několika dnech po pokousání projeví chřipkovitými příznaky. Objevuje se malátnost, bolesti hlavy, bolesti zad, bolesti svalstva, zvýšená teplota. U části postižených těmito projevy onemocnění končí, někteří však dospívají do další fáze onemocnění. Objevují se příznaky z postižení centrální nervové soustavy, které většinou mají již tak dramatický průběh, že vedou nemocného k lékaři. Může se objevit světloplachost, stuhlost šíje, bolesti hlavy, zvracení, vysoká teplota. U lymské boreliozy se naopak po několika dnech po pokousání v místě pokousání klíštětem může objevit zarudnutí, které má centrální výblet. Toto zarudnutí se u některých postižených dále šíří, u některých však po několika dnech, týdnech odeznívá i bez léčby. Přesto i v této fázi se domníváme, že je výhodné navštívit s těmito příznaky lékaře, zvláště jestliže víme, že jsme předtím byli v lokalitě, kde jsou klíšťata a kde se ví, že se šíří i lymská borelioza. V pozdějších stádiích se toto onemocnění projevuje příznaky z postižení kloubů, nervové soustavy, srdeční soustavy a rozvoj těchto příznaků často bývá plíživý a velmi často už ani nevede k tomu, že by si postižen uvědomil, že před nějakou dobou, může to být několik měsíců, byl pokousán klíštětem v nějakém ohnisku lymské boreliozy. Jsme na oddělení lékařské parazitologie krajské hygienické stanice v Plzni, a to u pana doktora Benedy a doktora Pfeifferlíka, kteří se zabývají problematikou lymské boreliozy. Příznaky tohoto onemocnění byly známy již, nebo jsou známy již dlouhá léta, ale přenos klíšťaty byl objeven teprve nedávno. V naší laboratoři se zabýváme právě výskytem klíšťat, která jsou schopna nebo přenáší lymskou boreliozu. Detekuje se to v klíšťatech v jednotlivých lokalitách Západočeského kraje. Jednotlivé lokality vyšetřujeme opakovaně a zjišťujeme procento nakažených klíšťat. Metodika je zcela jednoduchá. Klíšťata prohlížíme optickým mikroskopem, rozdrtíme je, o jejich obsah vymačkáme a prohlížíme celý, protože neexistuje v těle klíštěte místo, kde by se borelia vyskytovaly ve větší míře. Rád bych upozornil lidi, kteří k nám buď telefonují nebo se táží jinde po výskytu nakažených klíšťat, aby skutečně neměli velké obavy a nebáli se do přírody chodit. Stačí skutečně, když po návratu z přírody se každý člověk pečlivě prohlédne, rodiče pak svoje děti, a než jdou do přírody, tak stačí se mechanicky chránit nějakým oděvem.
Toto onemocnění ve svých důsledcích přináší sice nějaké závažnější patogenní vlastnosti nebo patogenní dopady na jedince, ale skutečně není kvůli tomu třeba mít velké obavy.